Tradiční kuličkáda se odehrála o velikonočním pondělí v parku Budoucnost v našem městě. Již 22. ročník, který je zapsaný i do České knihy rekordů, vyhrála Marie Valentová. Interaktivní výstavu s názvem Hry a klamy, která je otevřena v Muzeu Vysočiny v Havlíčkově Brodě, můžete navštívit ještě do 16. dubna. Zábavná a naučná expozice nabízí hlavolamy, kvízy a optické klamy. Brodský okrašlovací spolek Budoucnost vyhlašuje první ročník literární soutěže o cenu Františka Drašnera. Soutěž je otevřena autorům zabývajícím se regionální historií a výsledky budou vyhlášeny v listopadu tohoto roku. Stamicovy slavnosti pokračovaly v pátek 6. dubna koncertem brodského rodáka Bohuslava Matouška, který se svým přítelem Petrem Adamcem zahráli v sále Staré radnice skladby například od Mozarta nebo Beethovena. V již 13. ročníku soutěže o nejlepší webové stránky českých knihoven se podařilo získat Krajské knihovně Vysočiny v našem městě výborné druhé místo. Vítězem letošního ročníku se stala knihovna v Litvínově. Mladí reprezentanti v hokeji zápasili v sobotu 7. dubna v Brodské kotlině. Výběr do 18 let přizval k utkání své starší kolegy. Ačkoliv se zápas hrál v rychlém tempu, tak v normální hrací době gól nenabídl. O výhře 18:1:0 se rozhodl až prodloužení. Nejmladší zápasníci z brodského klubu předvedli svoje kvality na mezinárodním turnaji v Podohrádku. Vyhráli nejen soutěži o dílu, ale vybojovali také 10 zlatých, 6 stříbrných a 4 bronzové medaile. Dobrý den, po týdnu jsme pro vás připravili nové zprávy a informace z Havlíčkobrodské radnice. V úvodu se podíváme do centra města, kde se v současné době upravuje přechod v ulici Masarykova. V průběhu dubna a května bude následovat přechod v ulici Nádražní u kruhového objezdu a v ulici Humpolecká naproti podchodu. Ve spolupráci s policií České republiky jsme vytipovali zhruba 20 přechodů, které by se měly upravit. Jedná se o větší či menší úpravy. V současné době děláme ty nejdůležitější, což jsou přechody na silnicích první třídy. Začali jsme na Masarykově ulici, kde se upravuje přechod tak, že vznikne zde ostrůvek v prostředku komunikace a bude vlastně přechod podobný tomu, který byl v místě podchodu. Následovat bude přechod na silnici první třídy na Humpolecké ulici zhruba v místě vyústění podchodu pod železniční tratí. Zde se rozšíří chodník, aby přecházející měli co nejkratší trasu pro přecházení a podobně bude upraven třetí přechod v Nádražní ulici. Všechny tyto přechody budou nasvětleny, takže domníváme se, že přecházení bude mnohem bezpečnější. V polovině dubna začne v centru uzavírka mostu u svaté Kateřiny. Práce na přechodech by ale dopravní situaci ve městě zhoršit neměly. Samozřejmě uzávěrka mostu u svaté Kateřiny je velký problém pro dopravu, proto se snažíme provést ty nejdůležitější práce na Masarykově ulici do té doby, než bude most uzavřen. Ostatní úpravy přechodů samozřejmě vyvolají drobné dopravní omezení, ale domníváme se, že nebude tak velké, aby auta nemohla projíždět plynule a tím pádem počítáme s koordinací s pracemi s mostem u svaté Kateřiny. Náklady města na úpravu přechodů si vyžádají zhruba 1 200 000 korun. Pokud se radnici podaří získat dotaci na přechod v Nádražní a Humpolecké ulici, cena za ně bude zhruba o 70% nižší. Už nyní město plánuje práce na dalších přechodech ve městě. Máme připraveny další projektové dokumentace a i jsme požádali o dotaci ze Státního fondu dopravní infrastruktury, kde čekáme, jak nám dopadne výsledek, jestli dostaneme podporu či ne. I v případě, že nedostaneme podporu, tak se domníváme, že v letošním roce se dostane zhruba na 8 dalších přechodů na území města a projektově máme připraveno celkem přibližně 20 přechodů, které budou upraveny a hlavně nasvětleny. V pondělí 16. dubna začne z důvodu kompletní rekonstrukce mostu u svaté Kateřiny jeho úplná uzavírka pro motorová vozidla. Objízdné trasy budou značeny. My už ale nyní prosíme řidiče o trpělivost a schovývavost, protože především v prvních dnech uzavírky čekáme dopravní komplikace. Objízdná trasa pro veškerou dopravu povede ve směru od kruhového objezdu na světelnou křižovatku, poté ulicí Masarykova a po obchvatu zpět na ulici Žižkova. Řidičům vozidel do 3,5 tuny usnadní průjezd městem most u Riga, který bude po dobu uzavírky jednosměrně zprovozněn, a to ve směru od ulice Bělohradská na Plovárenskou a Žižkovu. Chodci budou na počátku moci procházet přímo přes most. V době, kdy stavební práce již průchod nedovolí, bude přes řeku Sázavu postavena náhradní ocelová lávka. Uzavírka mostu u svaté Kateřiny potrvá do konce září.
Na jeho opravu by pak měla navazovat výstavba velkého kruhového objezdu. V současné době probíhají intenzivní přípravy všech zainteresovaných složek, včetně investora, což je také město a kraj Vysočina, kdy připravujeme takzvaný velký okruh v Dolní ulici. Je to jednosměrné zokruhování komunikací na ostrově Žižkova a Dolní. Tady, jak jsem říkal, připravují intenzivní přípravy, aby pokud možno v letošním roce část prací byla ještě zrealizována, případně aby jsme plynule navázali na naší stavbou touto novou, na stavbu rekonstruovaného mostu. Tolik plány Havlíčkobrodské radnice. Ale vraťme se k začínající opravě 160 let starého mostu, která je nutná a výrazně prodlouží jeho životnost. Připomínáme, že uzavírka pro motorová vozidla začne v pondělí 16. dubna a stala jistě způsobí řidičům v centru města problémy. Ještě jednou proto prosíme o trpělivost a opatrnost. Více informací o uzavírce najdete na webových stránkách města www.muhb.cz v sekci tiskové zprávy. V minulém vysílání jsme vám představili všechny držitelé sportovních a kulturních cen města Havlíčkův Brod za rok 2011. Blíže se dnes seznámíme se dvěma z nich. Vítězem kategorie nejlepší sportovec města do 18 let se stal Libor Milichovský. Cenu za kulturní přínos městu v uplynulém roce si pak odnesl výtvarník Jan Exner. Tak vlastně od 6 let jsem šel na zápas. Vlastně je to bojový sport, který měl rád děda, tak vlastně kvůli tomu. A většinou je to na fyzičku, ty tréninky, když je příprava na trénink, protože činky jsou od toho, aby vlastně, když budeme zvedat něco, tak to akorát to tělo stvrdne, tak musíme běhat a různý pasovat, jako to házení chvatů. A takovýhle přípravy zápas za mě naplno. Libor je hlavně jako poctivý v tréninku, chodí na tréninky, maká, když se to tak dá říct, když to shrnu, a je to mistr republiky a reprezentant kadetské kategorie. Tak před týdnem na mistrovství republiky v tom Třinci vlastně obsadil první místo v kategorii do 54 kg a připravuje se na mistrovství Evropy, které bude během července ve Varšavě, a mistrovství světa to má být v Baku až na konci srpna. Na mistrovství České republiky v Třinci v naší váze jsem měl 3 kola, takže 3 zápasy. Vlastně měl jsem tam jednoho z Tichý, pak jsem tam měl z Plzně jednoho a pak jsem tam měl jednoho z Prostějova. No a všechny jsem porazil. No a když vyhraje někdo vlastně Českou republiku, tak vlastně je český reprezentant, že vlastně že už jede na, ještě je vybraný teda na reprezentační turnaje a tam se ještě rozhodne, jestli bude vlastně na Evropu nebo ne. To máme Maďarsko a Polsko, to jsou reprezentační turnaj, teďka mě vlastně čeká v pátek. Na tom mezinárodním poli už to je zase složitější, protože je tam podstatně větší konkurence než tady v Čechách, a tak právě se s tím musí trénovat a musíme objíždět ty mezinárodní turnaje, aby získal takovou tu rutinu a psychickou odolnost a byl lepší ještě než do posadě. Kdybych se měl třeba za pár let, kdyby to bylo, tak kdybych se kvalifikoval na olympiádu, tak to určitě bych byl rád, a já bych pro to všechno, co bych měl. Když se ptáte na začátky, tak ono se mi o nich docela jako teďka dost jako těžko hovoří, protože já mám pocit, že začínám pořád znova a znova, že začínám skoro každý ráno a každý den úplně znova, že to není tak jako, že by něco začalo a teď se to nějak vyvíjelo, pokračovalo to a mělo to jako svůj kontinuitu od začátku až po něco, po nějakém vrcholu. Já mám teďka takový pocit, že se to všechno mísí dohromady, no, že to, co se nám zdá zdánlivě jako takový statický, takový jako že to je fakt, že to je hotový, tak to vůbec není pravda, že se to jako všechno pohybuje. A zrovna tak je to s tím začátkem. Já mám takový pocit, že skutečně
začínám teďka teprve, že ty začátky, které kdysi možná nějaký byly technicky a tak dále, že už se ani nepamatuju skoro vůbec. Já jsem začínal kdysi skutečně tak, že jsem chtěl být malíř. Chtěl jsem být malíř. A když jsem potom přišel ke sklu, tak jsem hledal techniky, které jsou to, k té malbě jako nejblíž. A nebo ke grafice. To znamená, že se mi líbila rytina skla, broušený sklo, malované vitráže, nebo vitráže, jak říkáme. Postupem jsem to trošku jako přehodnotil, nebo se to spíš jako vyvinulo, že ta hloubka toho skla mi ukázala, že to není jenom převést obrázek do skla, nebo to, že to je sama podstata věci. A od takového kresebného a takového vyprávěcího stylu se to postupně vyvinulo k tomu, čemu se třeba říká trošku abstrakce, ale ono ta abstrakce není. Je to skutečnost, to záznam skutečnosti, akorát je taková ta skutečnost, že nepřipomíná jako běžný okamžik běžného dne, ale je to součást přírody a je to skutečnost. Nic jsem si nevymyslel z tohoto. Tak já jsem to říkal několikrát, jsem tady spokojený, mě tady dobře v Havlíčkově Brodě. To město má nádherný rozměr, nejenom umístění a nejenom takové jako dispozice a všechno, ale má fakt dobrý rozměr. Myslím si, že to odpovídá tomu, co má teďka vysvět jako trend, taková jako nepříliš ohromná nějaká pospolitost nějakých lidí, kteří bydlí na jednom místě, nějaká velké město. Zároveň to není za samota, je to takový, myslím si, že takový jako dobrý rozměr a že se tady ty lidi potkávají a když se potkávají, tak se i poznávají a když se potkávají i mimo Brod, tak se taky se poznávají, protože přece jen jako tady ty lidi mají k sobě tušičku blíž. To je na tom Brodě moc pěkný právě. Na závěr pro vás máme pozvánku na jednání zastupitelstva města, které je naplánováno na pondělí 16. dubna. Začíná ve velké zasedací místnosti městského úřadu na Havlíčkově náměstí od 14:30 odpoledne a jeho program si už nyní můžete přečíst na webových stránkách města. Právě tady můžete sledovat i přímý přenos z jednání. Náplň dnešního vysílání jsme beze zbytku vyčerpali. Mějte hezký týden se samými dobrými zprávami. Naschledanou.